Dobrý den, přátelé. Vítám vás u nového dílu naší talk show Garáž plná hvězd. Mé jméno je Petr Švancara a budu vás touhle talk show provázet. Přátelé, mým dnešním hostem, a já se nebojím toho slova, jakože mě po 300 ligových startech říkají legendo, tak já se nebojím u toho dnešního hosta říct fantastický slovo, a to je legenda. Nejenom herečka, moderátorka, ale i zpěvačka a velmi, velmi šarmantní dáma, což dneska třeba úplně tolik neuvidíme, protože natáčíme v době, kdy nás bohužel zužuje vir, tak máme roušky. Bára Štěpánová, Báro, ahoj. Ahoj, no tak to já se připoutám. Já už jsem to udělala. Ty už jsi připoutaná, ano. Výborně. Báro, jak to zvládáš tady to, že musíme trpět nejenom doma, ale že když už jdeme ven, máme tohle na sobě? No, musím ti upřímně říct, že mě to že mi to jako už začíná líst. Jako můžeš klidně říct i sere, jo? Jo, tak můžu to říct. Tak můžeme, to teda, my jsme jako... Mě to volně. Vlastně jako sere a hlavně jak všichni teď jako všichni ukazují, jak mají ty roušky a teď jsou všichni hrozně kreativní, ta tvoje teda mimochodem je dobrá. Ano, to máme. Ale já se strašně těším, až si to budu moct sundat, až si prostě budu moct namalovat pusu na červeno. Jo. A když něco rozesměje, že se budu moct smát. Já jsem dneska ráno, mi přišlo takový to video, to už je asi strašně, strašně starý. A je to takový jako trošku, jako je to takový patos, takový kýč, jak vlastně ten chlap nastoupí do metra. Kde jsou ty nasraný lidi, tak jako tam každý si čumí, někdo má ty sluchátka, on si odevře to, nějaký tablet nebo telefon, to je jedno. A začne se strašně smát. Ale tak jako takovým tím... A teď v tom vagónu, v tom metru na něj koukaj. A vlastně se ukáže, jasně to je nahraný, jo, ale prostě je to strašně dobrý, že se vlastně najednou všichni začnou smát. A je to prostě najednou, a v téhle době je to prostě krásně, že vidíš tu pusu, která se prostě řechtá. Fakt je to, jako v těch rouškách jsme, jako už mi to začíná mi to připomínat náhubky. Ale budeme doufat, že to fakt jsou zatím jenom roušky, které nás mají chránit, a ne, že to bude tak, jako, že aby jsme drželi hubu, jo? Já jsem třeba přišel na to, že možná některých věcí si musím být zvážit. No. Ať už je to obyčejný, že jdeme na kafe, přátelé, návštěva, rodiny a tak dále, všeho je míň, všeho je málo, dokonce ano. I samotné práce. Byl jsem třeba člověk, který má víc funkcí, jak to máš ty? Ty vlastně samozřejmě divadlo, asi předpokládám nějaký moderování, určitě ji budeš mít, tak jak teď prožíváš pracovně? Teď? Pracovně? Se vůbec někde angažuješ třeba aspoň? Já bych se angažovala, ale není kde. Absolutně, není divadla kde. Nehrajou, netočíme. Vůbec žádný akce nejsou, my jsme se vlastně naposled spolu viděli na sportovním plese v Teši. Ano. A my jsme absolutně bez práce a víš, co mě trošku teda, a to mě ani nechci říct slovo sere, ale naprosto jako děsí, že když je jako doba, když je všecko v pohodě, tak lidi jsou takový jako že můžu se s váma vyfotit a to určitě znáš taky. A najednou ta nálada v té společnosti je taková, že jako, že my vás vlastně nepotřebujeme a co vy byste jako chtěli, jako vy komedianti a vy zpěváci, vy jste si, samozřejmě, že jsou určitě lidi, kteří jako já si myslím, že Michal, David, Lucka, Bílá, Petr, Janda, jako jsou, jako opravdu nepotřebují nějaký pomoci, ale my, kteří opravdu tak jako žijeme relativně, jakoby neříkám z ruky do huby. Já ti rozumím, ale prostě rozumím. Tak máme hypotéku, máme nějaký dluhy, máme, takže pro mě ve chvíli, kdy nemůžu pracovat, je pro mě fakt jako prostě likvidující, jo. Ale... to, co fakt na té době je teda naprosto, a teď to si dovolím říct to slovo, úžasný, jo. Že vlastně, jak seš doma, ale pozor, to říkám já, která mám člověka, do kterého jsem strašně zamilovaná, my se to strašně užíváme, že jsme spolu. Jste spolu. Míra začal malovat barák, protože na malíře nemáme takové, tak prostě maluje on. A tak si vlastně, jako musím říct, že si to vlastně strašně užíváme. Když nebudu myslet na to, co bude potom, jasně. Jestli nás teda nechají, abych, až začneme moc pracovat, takže nás nechají, aby jsme ty peníze jak si mohli použít na to, na co použít potřebujeme, a ten stát se k nám zachová aspoň trošku slušně. Tak vlastně si to strašně užíváme. Takže vlastně láska se u vás vyvíjí, nevyvíjí. Vlastně posouvá ještě víc. Ne, Peťo, neposouvá. Tím, že my jsme opravdu, a je fakt, že doma nemáme teda, to vy pak řekni, jako nemáme doma dítě, jo, malé. To je pravda. Takže my si to, jako nemáme doma bordel, máme, já říkám, že lidi, kteří jsou bez dětí, tak
takhle české domácnosti nikdy nebyly uklizený. Ty bez dětí, jo. Ty jste tvatovací, myslím si, že tam je to opačně úplně. Tam je to, tam je to jinak, to můžu potvrdit, že mám ano, děti tři. No právě. Ještě relativně malý. Takže to takže pojďme, koronavirus máme, ano, máme to, dá se říct, fotbalisti, herci, my jsme stejná branže podobná. Jasně, ano. Prostě máme mrtvo, jsme bez lovu. Ale jenom musím ti říct, co se musím pochlubit, protože samozřejmě já neumím šít, já jsem absolutně nešikovná, já jsem totálně, jako já i knoflíky mi holky přišívají kostýmerky a říká jsem si, no proč taky chci jako něco udělat, tak jsme před 14 dněma udělali a myslím, že to zase zopakujeme. Koncert, normálně nic neslyšel zpívat v tom, v Výteši, no, a my jsme dali, protože máme doma aparaturu, takovou přivoz, no, tak jsme, tak Míra dal bedny do oken, do každého okna, ve svém pokoji bednu. A dali jsme to na info jako pro vesnici, že máme koncert pro vesnici, takže to dál jako vyhluli to na plný kule. A já jsem zpívala vlastně z pokoje pro vesnici a pár dní tam i stálo, takhle jako asi 12 lidí a bylo to i slyšet. Takže to bylo takový jako, bylo to super, půlhodinový koncert, ale tak jsem z toho měla radost a takový a to je dobře, pocit. To se mi na vás líbí, ať jsou to zpěváci, nebo když je někdo herec i zároveň zpěvák, tak se tomu na sociálních sítích věnujou, to je úplná paráda. Co ty teď momentálně vlastně tě nejvíc, nejčastěji můžeme vidět samozřejmě ordinace. Mm-hmm. Mě přezdívají Mercedes, proto se vlastně nacházíme v tomhle improvizovaném studiu v autě Mercedes. A tobě lidi dneska už prostě říkají Babeto? Říkají mi Babeto, říkají, ano, samozřejmě Babetka, naše Babetka. Mimochodem ta cesta, kterou teď jedeme od nás, tak to je cesta, kterou když jedu na natáčení, tak tohle cestou já jezdím do Prahy. Ano. A tak samozřejmě se těším, až zase budeme zase točit. Pojedeš. Takže víš co, já prostě to mám teď v takovém stádiu, se hrozně, jako já se těším na jsi tu ordinaci prostě zamilovala. Tak mě ta postava baví a prostě je to pro mě, hele. Ale že to je trošku, že tam ani se nemusíš přetvářet, že hraješ sebe. Ne, já jsem teď viděl jeden ten díl, zrovna jsi tam organizovala narozeniny, dvor tam byl, bylo to myslím zhodou okolností včera. To vůbec, to nejsem vůbec já. Ne. Petio, to fakt nejsem já. Já teď nemyslím úplně, že bys byla nějaká extra přísná nebo to, ale... Nejsem ani přísná. Ale taková ta šéfová mě přijde. Já šéfová právě vůbec nejsem. Takže Míra to doma šéfuje. Všecko mě to tak vyhovuje, já jsem opravdu... Já se mně vyhovuje být řízená, já jsem, fakt, až je to jako trap, až je to někde... Takže jako, potkal to flak? Já no, já si říkám, Miřu... A vidíš to třeba jako, to jsou ty vaše role? To si lidi myslí, ano, že lidi to berou jako podle té role a to vůbec tak není. Já jsem princezna, kdybys viděl můj pokojíček, kdo ti ukáže, tak tam mám princezna, mám růžový pokojíček, jsem opravdu... Já vůbec nejsem, že mě nebaví nic šéfovat, ani nebaví. Takže nic. Míra to všechno šéfuje? Všecko, všecinečko. Jasně, tak teď pojďme ještě. Ano. Autům. jaký jsi vůbec šofér? No hele, tak já vlastně, když jsem začala vlastně tu ordinaci, nebo takhle, když jsme se přestěhovali sem za Prahu, ano. Tak Míra mě všude vozil. My jsme opravdu spolu byli 24 hodin denně. On věděl o každý minutě. Já jsem si pak někdy, nebo někdy si říkám, že to je až trošku jako... Jak to, že věděl? Já si nemůžu ani dovolit rande, jako, protože on mi všechno organizuje, všechno řídí on. Takže já si ani kdybych s tebou někam udělal. Já tak to bych řekla, jdu se Švancem na kávu a on dobře, ale to by povolil, jako, ale musel by je od kdy do kde, jak a kde a tak. Tady pozor je hlavní, jo, tady dej přednost. Bára mě takhle jako, ona nám ještě neřekla, jaký je šofér, ale mě radí, jak mám jet, jestli mám je doprava nebo doleva. Jsou takový některý vytráci, ale pokračuj. Promiň, tak já jsem to párkrát zkusila na Míru a mi říkám, Miláčku, tohle je úděl spolujezdci. Máme všichni tendenci, hlavně borci baba, radí, tak mají jet. No, a teď právě, ano, a já si na tom tak, že když teda jsme se přestěhovali, tak dlouho jsme měli jedno auto, teď zase mám jedno a to zvládáme. Já prostě jsem, já musím mít automat, já neumím, jako pro mě představu ještě, jako mám samozřejmě řidičák na to, na manuál, ale to neumím, takže prostě automat. A když mi Míra teda koupil před těma 12 lety toho oplíka, já mám automat, kořičku s automatem, což je úplná kravina, takovýhle auto se s automatem nedělají. A je to klasický sedan nebo nějaký piškot malinký? Je sedan, ano, sedí, já to jsem do dneška nepochopila, tak jako ženský nepochopí, co to je offside, většina ženský, tak je to sedan. Je to menší vůz teda? Malá kořička. Děláme to i pro ženský, ano, tenhle pořad, je to menší vůz. Úžasná korza, prostě jako korza, ale je taková jako sportovní, hezky jezdí. No a teďko. Takže Míra říkala, tak už Miláčku bys mohla jezdit a já jsem říkala, ale já sama nikam nepojedu, takže jezdil se mnou. A vypadalo to tak, že já jsem prostě držela ten volant a on mi říkal, jeď, stůj, předjeď ho,
A teď jsme třeba přijeli na křižovatku nějakou jednoduchou a on říkal, no tak, říkám, no tak co mám dělat? Říkal, Ježíšmarja, tak vidíš, kde seš. Já jsem vlastně zjistila, že já jedu tak, jak on mi říká. A že vůbec nepřemýšlím, že mi to jako vyhovuje. A on říkal, miláčku, takhle to nepůjde, musíš sama. A já jsem říkala, sama? Ty mě chceš zabít? Takže opravdu jako jsem zažila, když jsem začala jezdit sama. Pachral Brinkr, jo? Ty vole, to je rádce, ty vole. Ty vole, promiň, tak jenom, aby si to jako rozumíš, že jsi mnou tak unešený, že třeba nestačíš. Ne, poslouchám tě, soustředím se na jízdu. Tak počkej, tak já ti řeknu první jízdu do Prahy, jo? Říkám, ano, Miláčku, sama. Sama, hlavně jsem věděla, že jako musím na kraj tam někam, protože parkovat to do dneška. Ty budeš taková ta typická baba, co pojede 30 ne, a jde 90. Ne, tak ne? To právě už teďko ne, teď už ne. Teď už ne. Protože jsem zjistila, že to je to nejhorší, co můžeš udělat, protože to strašně ty lidi tě serou, takový ty, já říkám, kurva, jeď, protože pak ty uděláš něco, co bys normálně neudělal. Předjíždíš tam, kde bys nepředjížděl, protože máš, ale tehdy, když jsem jela, tak mi Míra říkal, miláčku, jeď pomalu. A já jsem tuhle cestu, co jsme jeli spolu teďko, jo. Jeď pomalu, když někdo bude za tebou, hoď tam blinker, aby tě mohl předjet. A já jsem říkala, dobře, tak to dám. A teď samozřejmě hlavně mi ta silnice přibrala šíleně úzká, jo. Já jsem jela auto proti, já jsem říkala, kurva, co se sem nevejdeme. No a teďko, takže ale to, jako v podstatě to, ještě jsem se, já jsem se strašně hezky oblíkla, vzala jsem si své nejdražší šperky, co mám, namalovala jsem si a on říkal, prosím mě, dítě, jdeš jenom něco tady vyříct, protože tak říkám, až mě budou dávat do rakve, aby mi to slušelo. Říkám, při té rychlosti, co pojede, to na žádnou rakev nebude. No, ale stalo se mi to člověče, protože tam u nás, jak jsou takový ty, no prostě ty traktory a takový ty, tak jel přede mnou cosi. A jelo to ještě pomalejc než já, což bylo jako překvapivý. A evidentně to... Neříkej mi, že jsi ho předjel. No počkej, a on dal blinkr, jako to, co jsem jako já dělala, já tě nemůžu předjet, já jsem stejnej debil jako ty. Takže jsem jela, takže už jsme pak jako skoro zastavili. Ne, dneska jezdím poměrně svišně a jako nejezdím... A jezdíš denně? Jezdím skoro denně, jezdím denně. Ale takže a nemám, a musím říct, že jsem fakt jako to, co prostě, že si lidi myslí, že když jedou pomalu, že jedou bezpečně, což je prostě kravina. No, jako, když, jako samozřejmě, já říkám, že bezpečně jezdou ty, co jezdou plynule, no. Ale já třeba samozřejmě v zimě, protože tady to je neudržovaný, tak když je náledí, tak to fakt jako, protože nemám školu smyku, nejsem zkušený řidič, tak jako opravdu jedu tak, abych nemusela moc brzdit, jo, takový tyhle ty věci, ale jinak jezdím normálně, jako... Takže předpokládám, že teda asi neděláš ani moc přestupků. No, rychlost. Rychlost. A když už tě chytnou, policie, pojďme k tomuto tématu, vidíjou, zdravíjou, využíváš obličeje. Já totiž takhle, protože jak říkám, že jsem jako... Počkej, ještě ti skočím, promiň, do řeči. No, skoč. Seš ten soudnej řidič, který řekne, já vím, já jsem to přehnal, anebo se snažíš hledat ty výmluvy. Já se snažím být soudnej. No ne soudná, tak já vím, že já říkám, hele, mě vlastně zastavili dvakrát a vždycky to byly naprosto, protože to jsem fakt jako tady, jak pak pojedem, tak tam je 30, já tam měla 80, protože bylo to začátek prázdnin, nikdy nikdo sobota a oni mi říkali, my víno, oni nás jsem poslali, že prostě jenom chytat, jako jo, takže já jsem viděla, říkám, to je průser, ale ve chvíli, kdyby začali říkat, že jako já myslím, že to jako vyřešíme tou domluvou a oni začali říkat něco o nějakých tisících a říkám, to si děláte, prdel, to mě zabije doma, on mě zabije normálně. Ale teď oni byli takový, že se mě ptali, kde mám něco, já říkám, hele, to je všechno. Já mám všecko, no. Ale nevím kde. Jo, takhle, jako musíš lékárničku a tady. No to asi tak, říkám, pojďte to hledat. Jo. Takže oni ze mě byli úplně jako na mrtvici. A já říkám, já vím, že já jezdím příšerně, já jsem mu to říkala, já prostě nemám jinou možnost, já jezdím jenom trasy, který znám. Takže já se nebráním, já říkám, já jsem určitě a všecko dělám špatně. Ale manžel mi říkal, že musím jezdit sama, takže nejsem. Takže jako, když už pokutí, tak jako by málo. A teď mi jde o to, jestli samozřejmě tě poznávají, tak jestli třeba je, to jste vy, tak my vám třeba to zmírníme. Jako je tam ta protekce? Občas? Ale tím, že jsem fakt jako, mě to stalo, hele, jednou mě nechali úplně, protože jsem... To se stalo dvakrát. Protože jsem dvakrát, to jsem jela do ordinace, taky to bylo nějak kolem prázdnin.
a tam oni, hele, dělal takový to auto, to byla hodně velká pedel. Takový to auto, jak byli to policajti a takový jako jenom jako pískali, takový to a takhle jako jeli pomalu. Takhle, a tam je takový jako široká ta silnice a já jsem si říkala, no asi mají nějaký problém, no. Tak je předjedu, tak jsem je předjela tam, a teď jsem si ještě říkala, pozor, je tady 70, musíš je předjet jako maximálně, tak jsem je předjela, no. A jedu, no a najednou oni na to šlápli a zastavili mě a teď jako vystoupil v černej, byl takový jako dobrý a já jsem jako říkám, co je, co se děje a oni říkají, vy jste nás předjela, říkám, no jasně, předjela, ale jako, ale tam je 70, já jsem jela 70 a já on říká, ale víte, že nás přece tohle auto nikdy nesmíte předjet a říkám, já myslím, že máte nějaký problém, že jedete tak pomalu a oni, a hele, oni, ale to jsem opravdu, a to jsem myslela úplně upřímně, takže oni vlastně byli takový, jako říkali, hele, to se, víte co, jeďte vůbec, ani po mně nechtěli vůbec nic, říkali, tady tak blbá, tyhle, že to, mě to, ale protože já jsem říkala, tady je, počkej, a oni mi říkali, víte, že tady je dvojitá čára, tady nemůžete předjíždět, a já říkám, jo, takhle to bylo. Ne, ale já jsem nepřijela tu dvojitou čáru, tam je to široký, já jsem ji nepřijela, aha. A ještě oni říkali, tady nesmíte přijet, říkám, ale já tady předjíždím vždycky, takže říkali, hele, to se, jeďte, to je takový. Takže já myslím, že stejně jako další osobnosti, když narazíte na celkem schovývavýho policistu, no. A vidí známou tvář, tak pokud to teda, hele, není úplně mega průser, to není mega průser, to je, hele, já si myslím, že jako problém s parkováním, pokud neparkuješ vložit na prasáka někde, jako že na invalid, to ne, to parkování je prostě problém, že jo. Když vidím, že to je pro vozíčka, no, že ne, to ne, ale když tam auto, ano, za 6 milionů korun, to jsem normálně vyřízený. To ne, to chápu. A celkem často se mi dostává, že to vidím. Fakt, tak já nemám auto za miliony, já mám starou tu, která ještě jsem rád, že jezdím. Krásný další téma. Ano. Ty jsi rozená Pražanda. Ano, jsem Pražanda. A já jsem úplně čistě rozené Brňák. No, to je krásný. Je to věčný souboj. My Brňáci to asi určitě řešíme víc než Pražáci. Jak vy vůbec Pražáci vnímáte, nebo ty, jak vnímáš Brno? Hele, já mám v Brně, tak sám víš, tak se známe přes Jirku Rauše, což je člověk, který máme všichni rádi. Nebo ne rádi, já mám prostě Jirka Rauše, to je náš takový náš maskot. Ano. A samozřejmě prostě do Brna, já mám ráda víno, já jsem vinář, takže i okolí Brna, Jižní Morava. Takže máš Brno daný, že jsme takový alkoholici. Jak, proč Brně, ano, alkohol? Já říkám, že piju víno. Já miluju víno. Směřuješ to tak nějak k tomu chlastu? Tak protože to... Ne, prostě Brno máš ráda. Jako nemáš Brno. Víš co, hele, to je právě, mě vždycky štvou tyhle věci, protože jako, že se řekne, že nějaká skupina lidí, no, jsou debilové, nebo někdo, jo, jako někdo řekne, fotbalisti to jsou blbci. Ano, říkám, prostě, to se nám stává fotbalisti, často, že to slyšíme. Jako, no. Proč by, jako, mezi fotbalistama jsou prostě blbci, chytrý, blbí, pěkný, ošklivý, fajn, kurvy. Takže to máš, jako, máš hozený prostě na pohodu. To není na pohodu, to je prostě tak, jako, že furt se někdo snaží, že nějaká skupina lidí jsou nějaký. Ano. No prostě v každé skupině se najdou takový i makový, že jo, prostě to nemůžeš jako takhle, že to je takhle. Já jsem šablona. Včera projížděl, to je až neskutečná škála, kde ty jsi všude hrála. Já jsem třeba velký milovník jakoby českých starých filmů. Omlouvám se, říkám starých, ale prostě tak to je. Smrt stopařek. Víš co, hele, jako, můžu něco říct, jako já jsem v těch filmech jako nehrála, tam jsem se nějak objevila. Jako je opravdu... Jo, je to, jako, že to bereš, že to byla menší role. Ne, menší, že to ani nebyla žádná role, žádná, jako jo, víš, co to je, jako, jo. Jako kdyby jsi říkal, že jsi hrál v Manchesteru United a seděl si celou dobu na lavičce, no tak jako, kdyby jste hrál v Manchesteru United, no tak... Ne, tak tam, samozřejmě víš, básníci, jako, to je bez debat. No, ale já je upřímně říkám, jako, že to je... Ne, ale nemám je rád, nemáš nemám ráda básníky. Nemáš je rád. Já to jako tu svoji postavu, jinak ty filmy samozřejmě jsou kulturní. Jako pro mě film, který jako nějak trošku, mám pocit, že jsem se snažila tam hrát, byl Katapult, Jaromila Jereše. Ale ty filmy moc jako na ne. To jsem chtěl jako právě najet, na co vzpomínáš a kdo vlastně, já jsem třeba vždycky miloval Diego Maradona, což byl pro mě velká legenda, a byl to takový, nechci říct vzor, ale prostě člověk, kterýho jsem jako po té fotbalové stránce obdivoval, a u tebe, takže film, na který ráda vzpomínáš, že si myslíš, že se ti povedl, a třeba koho ty jsi měla, když byla, já nevím, jakoby mladší, nebo dejme tomu, jakoby chtěla se stát herečkou, kdo byl takový vzor, nebo jestli se ti vůbec nějaký sen splnil, si třeba s někým takovým zahrát?
Hele, já jsem vlastní vzor, asi ne, my se třeba jako, samozřejmě se mi, nebo někdo, vím, že se mi strašně líbil Dustin Hoffman, ten se mi líbí do dneška, jako jo. Můj takový, a tím, že já jsem prťama, tak mi prťami papy nevadějí. Ale mně se vlastně strašně dobře hraje, jako Marian Labuda, protože to bylo z toho, vzniklo i takový naše jako hodně velký rodinný přátelství, dokonce Marian byl Mírovi za svědka na svatbě a s ním jsem natočila s Jitkou Němcovou televizní film Nevěsta pro Paddyho, což je takový jako příběh irskej. A já jsem hrála Zrzavou vílu a Marian s Jirkou Šmitřem tam hráli Skřítky. A prostě s tím Marianem jsem strašně dobře hrála. Jako to musím říct, že to bylo... To je takový herec, na který jako vzpomínáš. To byl herec, protože víš co, to herectví je... Jako líbí se mi strašně Ivan Trojan, mám ráda Aničku Geislerovou a ně, prostě to jsou pro mě takový jako lidi, kteří se mi strašně jako se mi líbí, no. Taky se ráda líbí. A ten film, na který se, teď nemyslím ani, kterým zhrála, ale takový svůj, co máš ráda, že víš, já třeba tím, že miluju ty český filmy, tak se těším na Vánoce, ty pohádky, jo, ale na český, já neumím, prostě úplně nesnáším americký filmy, tak jak to máš ty, máš nějaký oblíbený, nebo vůbec komedie, kriminálky? No, já miluju, jako já jsem naprostý maniak na detektivky. Jako komedie vůbec nemyslím, ale mám ráda. Jako a český jsem, nebo jakýkoliv? Ne, to mám, hele, zjistila jsem, jako buď to anglický, americký, francouzský. Jako který ne prostě do toho německý ne. Německý do toho ne. Prostě nemůže to mě tam něco prostě nějak sere. Tak něco jasně. Tam je takový jako divný. Že Šimanský podle mě byl německý? Ano, ale jako, no, prostě, no, ne, to nemusím. Nemusím. Jako opravdu. A Kolombo? Kolombo je zajímavý, to je Kolombo je, ale samozřejmě... Ale charismatický herec, jo? To je dobrý, ale já mám rád opravdu takový jako thrillery, jako takový ty vymakaný psychologický thrillery, to mě tak jako baví, kdy to je tak jako překvapivý. A to mám i když čtu, tak jako samozřejmě prostě Younes B, to je teď jako detektivky, to je Harry Hule, to je prostě, to mě šíleně baví. Mám ráda detektivky, jako na komedie se teda úplně upřímně nedívám. Pojďme trošku k fotbalu. Ano. Ty ve své, kde teďka bydlíš? Ve své výzce. Jsem přemýšlel, jestli mám říct město nebo vesnice. Ne, je to oni dneska všichni jsou na to alergičtí, ale ne, můžu říct vesnice. My jsme regulární vesnice, no jasně. Kolik máte obyvatel? Ale já nevím, my jsme takový... 17? Ne, máme dost obyvatel, protože my jsme jako víc ten Trněný újezd Zákulany Kováry, tak my jsme docela tak jako relativně velká vesnice. Hele, musím ti říct, že mě teď potěšil, já vlastně z našeho domu, z oken se díváme na fotbalový hřiště. A my tam máme prostě toho našeho trenéra, který dělá mládež, Ivan Novák, abych si z toho nedělal prdel. A já jsem koukala, hele, on normálně, oni trénujou, oni mu tam ty rodiče, ty děti vozejí po jednom a on fakt jako s těma dětma, on fakt trénuje, vždycky má tam to jednoho. A on opravdu to strašně, on tam má, hele, to má tam postavení ty kužely a prostě s nima fakt jako musím říct, že on tomu, že to je prostě srdcař, jo. Prostě vždycky říkáme, když je penalta, říkám, Ivane, kudně, ty ne, protože to on jim málo kdy kopne. Jo. Ale prostě fakt no, jako... No ale ty jsi v klubu nějak... Jo, tak já jsem, hele... Tváří, nebo jak bych to tak, řekl, nebo, no, nebo já myslím, že máš nějakou funkci? Hele, já jsem stále ještě, doufám, i když tam se teď trošku měnili, my jsme byli Sokol, Základ, se jako kluci osamostatnili, že teda jsou samostatně fotbal, ale je fakt, že teda tu minulou část sezóny jsem trošku proflákala. Ale já to, víš co, já říkám, já nemám sportovního ducha, já sama nesportuju. Protože říkám, jako mě to je trapný, já se nebudu s nikým poměřovat, jako jinak samozřejmě chci ve své profesi být jako dobrá, by mě říkala, ale prostě v tom sportu to jako neumím, ale myslím si, že asi kecám, protože já, když ty naši kluci jako prohrávají, tak já to strašně jako těžce nocu, mě to máš to ráda? Mě to tak, a já pak si říkám, jako já tam, když na to hřiště jdu, tak já si tam dám, to já mám Pavlovu Perflex, tam já si dám prostě vizoura, bramburky a vždycky říkám, jako fakt, a když vyhraju, já mám z toho takovou radost. A když třeba za klukama do kabiny. No jasně, a, tak no, jako tedy, hele, dělám to, co se dělá, no jasně, ne, tak ježišmarja, na pogratulovat a... Ale my jsme opravdu, když jsme tam začali na fotbal chodit, tak Míra vždycky říkal, kluci, za výhru bude pivo klobása. Jo, takhle. Za remízu jenom pivo a za prohru nebude nic, no. Ale je to pravda, že musím říct, že to máš skvělý a to by si mě strašně líbilo. No. Ty vyjdeš z domu a jsi za minutu na tisíc. No, jsme ano. Na našem Wembley, Zákulanské Wembley. Máš ještě třeba i takovou chuť někdy si třeba zahrát nějakou exhibici, chodíš hrávat? Vím, že Amfora to hodně dělala v Praze, já mám třeba takový úplně ten Mercedes tým, tak jsi ještě jako třeba takhle jako
akční i v tomhle, že bys šla si zahrát fotbal? Fotbal neumím hrát, vůbec. Jako já, a jaký teda koníček tvůj, kromě herectví, což samozřejmě ty máš koníček práci? Gol, jako ze sportu golf. Můj táta je, můj táta je strašný sportovec. Můj táta dělal atletiku, desetiboj, hraje tenis, jezdí na kolečkových bruslích, je strašně jako on, i badminton, já jsem říkala, tati, jako badminton je, ale on takový, ne ten na pláži, jo. Tak mu doktoři říkají, pane, to jako badminton je prostě na nohy, na kolena, prostě na klouby šílený, jo. Takže táta moc chtěla, abych dělala sport, ale zjistil, že jsem tak strašně jako netalentovaná, takže když zjistil, že aspoň ten golf hraju, tak byl nadšený, že jako dělám něco, co vypadá, i když pro něj golf je, on potřebuje běhat a každý balón je důležitý, jo. Ale říkám, já to takhle úplně, takhle nemám, jo. Ale samozřejmě, když se dívám na fotbal a rozhodnu se, že někomu fandím, tak jako mě strašně... Tak když hraje nároďák, tak fandíš. No, ale tak třeba teď jezdíme k Pepičkovi Duvkovi, jsme byli párkrát v tým Boleslavi. Tak když si říkám, hele, ale jenom mi řekni, že vyhrajou, nebo dostihy. Jezdíme teď, ano, to už asi 2 nebo 3 roky, jezdíme na dostihy, takže ty koně, hele, na to já nemám vůbec nervy. Já říkám, já si jen na to budu dívat, ale ve chvíli, kdy já jako nějakýho koně bych, jako, že to tak, já to strašně prožívám. Prožíváš. Hmm. Pojďme zpátky k autům, když už by se ti něco stalo, nebo jinak, budu do Ostřikova čudáš? Ne. Vůbec? Ne. Ani nevíš, kde se to nachází? Ne, nechci nic vědět. Vůbecně, takže no, rezerva výměny pichlíkolo vůbec nebavím. Počkej, ty jdeš někam, jak se do toho dává PHM, to taky nevím. Taky nevíš, protože... ale tak to aspoň trošku víš, kde se nevím, tankuje. Nevím, to děláme doma tak, že Míra říká, já ti broučku jdu natankovat, kolik tam máš, kde to poznám, tam je taková ta, ano, Míru, už svítí ta pupička, jasně, neboj, natankuju. Jo. Takže Míra se o tebe stará. Ano, od A až do Ž. Ale tak zas na druhou stranu, jsi skvělá manželka, předpokládám, vaříš. Ano, Milenka. Vaříš? Teď vařím. Teď jsem zjistila, že jsem specialistka na takzvaná krizová jídla, to jsou takový ty jídla, jak za normální okolnosti by to nikdo moc nežral. Ale já opravdu umím takový krizový studentský, takový to, že umím opravdu udělat, jakože z ničeho udělám jídlo. A je to hned, převážně, ano, převážně hned, ano. Berme to, že věříme, že to všechno jednou skončí, jako myslím všechno. Jako myslím, všechno, ano, všechno, ten virus, švanci, to všechno kolem, všechno ano. Kolem, že to skončí ohledně toho viru. Co tě čeká? Naskočíš hnedka do divadla, ordinace, točení, je to tak? Doufám, že to, no ano, protože z divadla hlavně nás čeká v letě, doufám, že to bude, protože máme hrát tak jako loni na zámcích Strašidlo Kentrevelský. Máme vlastně 23 představení, začínáme někde na Moravě. Venku? Ano, na zámcích takže doufám, že to... Byli jsme v náměšti nad Oslavou i Jirka Rauš byl loni a letos máme být zase. Takže já strašně doufám, že to Strašidlo teda budeme hrát, protože to pro nás... Jako za prvé to moje práce, to nebudu říkat samozřejmě, takže tím dělám, a za druhý mě to strašně jako tohle baví. Máme společný fotbal, prostě mě to baví a práci a hele, musím ti říct, že na co se těším, že normálně, až sundáme tyhle ty náhubky, že si fakt namaluju tu pusu a pojedu se projít a normálně se budu lidí dotýkat a prvního vlastně to, že jak se obýváme, jak si dáváme, jako opravdu mi to stačí. Dostali jsme se do schýzy, že nám jako, normálně že vadí i doteky, že jo, prostě je to úplně... Mě to nevadí, ale já se nebojím, jako já se nebojím té nemoci, já se spíš bojím o to, aby ty lidi nestratili jako chuť se potom a aby ten stát nás opravdu nechal. Abychom se, jako víš co, já všichni říkají, teď natahuje tu ruku, říkám, já nenatahuji ruku, já jenom chci, jako když nám nic nedá, dobře, tak ať mi nic nedává, ale ať po mně aspoň pak chvilku nic nechce. Jo, takhle. Aby jsme se z toho mohli dostat, jo, aby ty peníze, které pak vydělám, aby jsme samozřejmě mohli prostě za to, za co musíš. Je to tak. A ještě pojďme trošku k těm autům, takže rezerva je pro tebe úplně španělská vesnice, je to věc, kterou ty prostě nedáš. Ne, a proč bych to dělala, víš co, já prostě... No ne, tak může se ti stát, že uprostřed zavoláš. Víš co, ale já jsem v tomhle tom, já uznávám takový ty tradiční role, prostě ženská, já nechci, já... Samozřejmě, když to některý ženský baví, tak ať to dělají, ať si berou do ruky brusku, ať dobře, že některý, promiň, že to, ať hrajou fotbal, mně se to akorát teda strašně nelíbí. A já prostě nechci umět vyměnit kolo, nechci to umět. Jo. Já zase chci
Já umím udělat zase, aby bylo doma hezky. To, co mi říká, ty to umíš ty zase. Já nechci být taková ta ženská, jak je pyšná na to, že umí ty věci. Ne, neumím, miláčku, pojď, prosím. A pak udělám to, že se na něj dovolte, ty jsi prostě fantastický, skvělý. Ano, a seš, a to já umím, prostě fakt to umím. Teď skočím teda zase zpátky, bavili jsme se o divadle, co tě čeká. A samozřejmě ordinace, to už je fakt mega kolos, co se týče kolik je to dílů. Předpokládám, že teď teda máte úplně volno a jakmile to skončí, tak vás hnedka obolávají, jak to máte herci. No to máme, hele, samozřejmě tam je to, ta ordinace, to je poměrně jako velký kolos. A to není, jako tam si ty věci myslí, protože ty scénáře jsou dopředu psaný, že? Takže samozřejmě oni budou muset scénáristi i trošku jako reflektovat tu situaci, protože oni budou muset vzít to, co se teď děje, protože my jakoby lehce kopírujeme i vlastně to období, ve kterém se to vysílá. Takže ty scénáristi budou asi podle mě muset vzít v úvahu to, co se děje okolo. Aby to lidi měli pořád pocit, že ta kamenice je něco, co žije paralelně s nima, jo? Takže to je jedna věc, takže ty scénáře se podle mě budou muset upravit. A pak samozřejmě dát dohromady ten natáčecí plán. My jsme měli mít vlastně teďko, v dubnu jsme měli mít pauzu, takže teď máme nucenou. Měli jsme mít o prázdninách trošku volno, takže pojedeme furt. Víš co? A já bych ještě chtěla říct, jako lidi si opravdu neuvědomují, my netočíme každý den, samozřejmě když ta postava je tam víc, tak točíš jako víc. Ale tam se musíte natáčecí plán dát dohromady podle divadel, jak mají lidi, podle dalších závazků. Ono to opravdu není žádná sranda, jo. Jako prostě to je opravdu kolos velký, takže oni pořád vlastně jsou připravení, ale vzhledem k tomu, že nevíme, kdy to začne, tak oni vlastně pořád to posouvají a není to žádná sranda, jo. Teď mě napadá, protože samozřejmě jsem milovník našich seriálů, a protože přítelkyně to sleduje, takže ano. Nemůžu absolutně nevynechat, já tomu říkám ten sektor od 6:30, ano. Jeden, kdy začíná ulice, jasně. Pak jsou televizní noviny, sportovní noviny, tam samozřejmě ženský mají největší tendenci se s náma bavit, jak jsou sportovní noviny, nebavte se s náma, jsou sportovní noviny. A pak začíná samozřejmě ordinace, takže jsem toho studujem už několik let. A teď mě napadá, že ty jsi ani neměla v té, teďka v té tvé roli, Babety, měla jsi vůbec tam nějaký milostný román s někým? Protože... Já jsem vdaná, já mám režiséra, který hraje Jiří Štědroň, Alberta Hesse, takže jsme tam měli, než jsme to úplně. Ale to muselo být úplně od začátku. Ne, to ne, tak já tam nejsem úplně od začátku. No od začátku ne, ale tak pět let jsem byla Babeta Trefná, teď jsem Babeta Hesová. Jo. No každopádně, a ta role tě baví? Hele, mě strašně baví tím, že když mě tehdy Lenka Hornová, tehdejší producentka, nabídla, tak my jsme se jako dohodli na tom, že samozřejmě tam bude vnášet takový ten jakosi, trošku komický prvek, já jsem říkala, že nechci, aby to bylo jenom čistě jako sranda, takže prostě ta Babeta, takže jsme si ji tak jako spolu vymysleli, no a já se samozřejmě snažím si ji tak jako držet, no tak jsem zvědala, co ještě mě čeká. Je nějaký film před tebou? Film ne, ale to divadlo, já hraju jako vlastně v pražském divadle Ungel, což je takový docela prestižní divadlo, strašně, jsem tam šťastná. Tak jestli už k domů, ano, tak to bylo. Takže jsi tam spokojená? Ne, spokojená, naprosto šťastná, nadšená. Šťastná. Ano, a co hrajete šťastná. Třeba? Tam se hrajou, v tom divadle to si zakládá, to už tam jsou vlastně vždycky minimálně český premiéry, ale vlastně to třeba tam hrajou Trhni si otče, byla vlastně světová premiéra, dokonce tady byl i autor. Tady ale opravdu pozor, to je taková blbá křižovatka, Petě, promiň, že to říkám, pomůže to zrcadlo, tady je to fakt jako... Teďka, ale, teď se dívám do zrcadla, nikdo nejde, můžu jet? Páro, jedem. Ne. A jedu doprava? Ne, rovně. Ty seš vůl. On se mě dělá srandu, no. Ne, dobrý, ale pokračuj, aby jsme nepředušili myšlenku. Takže v tom Ungeltu a doufám, že teda... My teď vlastně budeme 23. tam dělat takový, jak streamujou, že jo, všichni, aspoň aby něco jsme dělali, takže tam budu s panem doktorem Weizem. No a mám koncerty, mám svůj recitál, kde zpívám se semaforskou kapelou, takže to jsou nějaký koncerty budou, nějaký právě, no tak hele. Takže jak to skončí, tak hurá do práce. A strašně se těším. Víš co, a já ti jenom řeknu, byl jsi na vojně? Nebyl, já jsem chtěl, ale oni mě nechtěli. Nechtěli, no, já to jasný. Ale můj muž byl na vojně a on říkal, po těch 2 letech, on teda byl u muziky ve Varech, tak to asi nebyla taková hrůza, to nebyla, ale byla to vojna, prostě byl tam zavřený. A říkal, a když mě pustili, tak jsem
úplně prostě, já byl tak šťastný a hrozně jsem si chtěl jako užívat všeho, jo. Takže já doufám, a říkal mi, že si myslí, že ten syndrom, jako vlastně až to skončí, že ty lidi najednou budou strašně chtít si jako všeho užívat, že budou chtít jít do hospody. Myslíš, že se bude chlastat? Ne, počkej, jenom o chlastu. To není jenom o chlastu, ale jenom, že s někým bude, že půjdeš do hospody, půjdeš do divadla, půjdeš do kina, že si to jako budeš, že můžeš na procházku, že můžeš. Že si to třeba ty lidi najednou začnou strašně užívat. Já to pevně doufám, že půjdeme na fotbal, já se těším prostě, že půjdu normálně na fotbal. Mě taky strašně smutno. Ještě než tě propustím, už jsme zastavili u tvýho domu, jestli můžeme odpoutat. Samozřejmě, určitě je to jeden z dílů a po tobě naskočí další osobnost. A ty si můžeš pro tu osobnost, máme to takový rituál, vymyslet jakoukoliv otázku. Ty nevíš, jestli to je dáma, to je pán. A můžeš si vymyslet, na co on bude muset odpovědět. Protože ty jsi jedna z první, nebo jsi první, s kým to děláme, takže ty otázku žádnou nedostala od té osobnosti. Takže Bára Štěpánová teď dává otázku někomu, kdo neví, kdo to bude. Nevím, kdo to bude. A my mu to pak prozradíme, že jsi to byla ty. Můžeš se ho zeptat úplně na cokoliv, třeba jak si myslí, že dopadne mistrovství Evropy ve fotbale v roce 2001, nebo jestli Bára jmenovkyně Oštěpařská Špotáková získá olympijskou medaili, anebo jestli třeba si myslí, že ještě bude někdy něco hrát. A třeba to ani nebude herec, třeba to bude jenom software. Můžeš se zeptat na cokoliv. No, tak já to takhle, jestli si ten dotyčnej nebo dotyčná myslí, že bez sportu a bez kultury bychom úplně klidně v pohodě mohli být. Děkujeme Báře za krásný dotaz. Báro, já tady mám pro tebe připravenou krásnou. Ježíš, ty si. Ježíš, nekycej. Ta je ale fakt. Usu si dávat nemůžeme, to je jasný, tak ale každopádně děkujeme, že jsi byla naším hostem v naší talk show Garáž plná hvězd, takže předáváme kytičku. Ale ta je nádherná. Doufám, že Míra nebude moc žárný, ne, že jsem ti dala kytičku. On vůbec nežárný. Ne, moc si děkuju za návštěvu, taky. Propouštím tě. Měj se krásně, ať se ti daří po všech stránkách. Ať se daří, tady se díváme na fotbalový stadion. Strašnej teda mimochodem, ale... Tak hele, já myslím, že to tak hezky proběhne, teď mě musíš prostě rejprout. Ne, je to dobrý, je to klasický. Je to dobrý, je to klasický vesnický. A myslím si, že o tom trenérovi, o kterém jsme se bavili, že tam vidím kuželi, že tam zrovna trénuje. No, ano, bude určitě trénuje. Tak řekni aspoň Ivan Novák, tak Ivane čau. Ivane, ať se ti daří, ale Báro, hlavně díky moc za návštěvu. Tak jo. Ať se ti daří, opatruj se, ahoj. Tak čau. Čau. Tak, to byla Bára Štěpánová, fantastická herečka. Já vám moc děkuju za pozornost, najdete nás na všech sociálních sítích pod Garáž plná hvězd a už se těšte na dalšího hosta. Zdraví vás Mercedes, ahoj. Hotovka, tak pojď na to kafe. Jenom vylez, prosím tě, já teď jenom řeknu minutu něco.